Tak tradice o Golémovi je velice stará. Je součástí židovské náboženské a kulturní tradice, ale stala se zvláště v novější době prakticky světoznámá. Počíná již ve středověku a vlastně již ve starověku, v době Talmudu, kdy se vynořuje myšlenka, že je možno stvořit jakousi umělou bytost, jakési napodobení člověka. To nacházíme i v Talmudu, zmiňuje se několik učenců, kteří takovouto bytost vytvořili. A potom ve středověku v kruzích židovské mystiky, ve skupinách židovských mystiků, kteří se nazývali chasíde, tedy zbožní, se tento motiv ještě prohloubil, rozšířil a pro umělou bytost nacházíme již speciální jméno, které se nazývá golem, tedy jméno golem. Golem je termín, slovo, které nacházíme již ve Starém zákoně, a sice v žalmech. Nacházíme jej tady ve 139. žalmu, kde se hovoří o tom, že Adam, když byl stvořen Bohem, byl, tak je to interpretováno, byl zpočátku stvořen jako takové neurčité, ještě nehotové tělo, které se nazývalo golem. Potom tento termín získal několik významů. Především je to tedy umělá bytost, stvořená Bohem, stvořená takovým učencem, mystikem z ničeho. A pak je to, ten další význam spočívá jakési označení nehotové věci. Čili golémem je označeno něco, co není nehotové, jako pralátka, nebo prostě něco, co nedosáhlo své dokonalosti. To je druhý význam. Ten třetí význam ve středověku, a je to v jednom talmudském traktátu Pirkei Avot, to máme zde, výroky otců, tam ten termín golem získává význam takového nedokonalého člověka, který kam šlápne, tam tráva neroste, takového člověka, který přináší pouze chaos.